Milí posluchači, dnes je sobota, 29. září a vy jste ve společnosti Českého rozhlasu 3vltava. Budeme rádi, když s námi nyní vstoupíte do etické knihovny, kde už čeká životní moudrost Johana Wolfganga Geta. Ještě dodám, že z překladu Kamely Routkové připravil Václav Cibula a v režii Jana Tůmy účinkuje Josef Sommer. Není plodem lidských úvah, níbrž je to vrozená a vštípená krása povahy. Více či méně je vrozená lidem obecně, ale ve vysoké míře jednotlivým, zvlášť skvěle nadaným myslím. Ty projevili velkými činy nebo různým učením své božské nitro, které pak krásou svého vzhledu vzbudilo lásku lidí. A mocně je strhovalo k uctívání a horlivému napodobování. Cena mravní krásy a dobra mohla však zkušeností a moudrostí proniknout k vědomí lidí tak, že se zlo ve svých následcích projevilo jako to, co ničilo štěstí jednotlivcovo i štěstí celku kdežto ušlechtilost a právo jako to, co způsobovalo a upevňovalo štěstí individuální i obecné, tak se mohla mravní krása stát učením a jako vyslovené učení se rozšířit mezi všemi národy. Každý musí začít sám u sebe a nejdříve vytvořit své vlastní štěstí, z čehož pak nakonec nezbytně vznikne štěstí celku. Jen kdyby každý konal svou povinnost jako jednotlivec a byl v okruhu svého nejbližšího povolání poctivý a přičinlivý, bylo by docela dobře postaráno o blaho celku. Já jsem se ve svém povolání jako spisovatel nikdy neptal, co chce velká masa lidu a jak prospějí celku. Nýbrž vždy jsem usiloval jen o to, abych sám stále více věděl a byl lepší, abych zvýšil obsah své vlastní osobnosti a pak abych vyjadřoval vždy jen to, co jsem poznal jako dobré a pravdivé. To pak ovšem zapůsobilo a přineslo užitek ve velkém okruhu, což nechci popírat. Toto však nebylo cílem, nýbrž zcela nezbytným následkem jaký nastává při všem působení přirozených sil. V celku je spisovatelův styl věrným odlitkem jeho nitra. Chceli někdo psát jasným slohem, nechť má nejdříve jasno ve své duši. A chceli někdo psát velkolepým slohem, nechť má velkolepý charakter. Dřevo hoří, protože má k tomu v sobě látku. A člověk se proslaví, protože je v něm k tomu látka. Hledat se sláva nedá, a honit se za ní je marné. Chytrým jednáním a všelijakými umělými prostředky si lze sice získat jakési jméno, chybí však přitom klenot vnitru, je to prázdná sláva. A nevydrží do zítřka. Nemůžeme sloužit vlasti stejně, nýbrž každý činí, co nejlepšího dovede, jak mu to dal Bůh. Já jsem se dost nalopotil za toho půl století. Mohu říci, že jsem si ve věcech, které mi příroda určila za každodenní práci, ve dne v noci nedopsával klidu a nedovolil si ani odpočinout. Výbrž ustavičně jen se pachtil a bádal a přičiňoval, jak jen a kolik jsem mohl. Nám starým Evropanům se ostatně vede všem více či méně bídně. Naše poměry jsou příliš umělé a komplikované. Naší potravě a způsobu života příroda vlastně chybí a náš společenský styk je bez lásky a blahovůle. Každý je jemný a zdvořilý, ale nikdo nemá odvahu být srdečný a pravdivý. Takže poctivec s přirozenými sklony a smýšlením má hodně zlé postavení. Člověk by si často přál, aby se byl narodil jako takzvaný divoch na některém jižním ostrově, jen aby jednou ochutnal lidskou existenci bez příchuti falše, naprosto čistě. Zeptali se mne kdo zdaje v mé povaze prokazovat Kristovi zbožňující úctu, řeknu vám naprosto. Skláním se před ním jakožto předbožským zjevením nejvyššího principu mravnosti. Zeptali se mne kdo zdaje v mé povaze uctívat slunce, řeknu mu opět naprosto. Neboť i slunce je zjevením Nejvyššího a to tím nejmocnějším, jež je dopsáno poznat nám, pozemšťanům. Modlím se v něm k světlu a k plodivé síle Boží, již jedinou žijeme, jednáme a jsme a všechny rostliny a zvířata s námi. Zeptali se mne však někdo, zda jsem ochoten ohýbat hřbet před kůstkou z palce Apoštola Petra nebo Pavla, řeknu, ušetřte mě a držte se mi daleko od těla se svými nesmysly. Člověku je přirozeno považovat sama sebe za cíl stvoření a na všechny ostatní věci hledět jen ve vztahu k sobě a nakolik jemu slouží a prospívají, zmocňuje se rostlinného i zvířecího světa a polika je ostatní tvory jako vhodnou potravu, poznává svého boha a velebí jeho dobrotivost, jež se o něho tak otcovsky postarala. Krávě bere mléko, včele met, ovci vlnu a dává je věcem účel prospěšný sobě Domnívá se, že k tomu účelu byly také stvořeny. Ba nedovede si ani představit, že by tu ani ta nejmenší bylinka nebyla pro něho. A jestliže zatím ještě nepoznal její užitečnost, myslí si, že ji přece jen v budoucnu určitě objeví. Není tu dále žádné vážnosti, která by směřovala k celku. Žádného smyslu proto udělat něco kvůli celku. Nýbrž každý se stará jen, jak by upozornil na své vlastní já a dodal mu před světem co největší důležitosti. Všude je to individuum, které se chce ukázat, jak je skvělé, a nikde se nesetkáváme s poctivým úsilím, jež by pro celek a pro věc. Odsouvalo do pozadí své vlastní já. Stále se mluví o originalitě. Ale co to znamená? Jakmile se narodíme, začíná na nás svět působit. A tak to pokračuje až do smrti. A co můžeme vůbec nazývat svým, kromě energie, síly, chtění? Kdybych mohl říci, za co všechno vděčím velkým předchůdcům a současníkům, mnoho by pak již nezbylo. Schopnosti si sice přinášíme sebou, ale za svůj rozvoj děkujeme tisíci vlivům velkého světa, z něhož si přisvojujeme, co můžeme a co nám odpovídá. Já vděčím za mnohé řekům a francouzům. Jsem nekonečně zavázán Shakespeareovi. Tím však nejsou prokázány zdroje mé kultury. To by se táhlo do nekonečna a také to není nutné. Hlavní věc je, aby měl člověk duši, která miluje pravdu a přijímá ji, kdekoliv ji nalezne. V podstatě jsme všichni kolektivními bytostmi, ať se na to tváříme, jak chceme. Vždyť jak málo máme a jsme to, co nazýváme v nejryzejším smyslu svým vlastnictvím. Musíme všichni přijímat a učit se, jak od těch, kdo byli před námi, tak od těch, kdo jsou s námi. Ani největší génius by daleko nedošel, kdyby chtěl za všecko děkovat jen svému vlastnímu nitru. To však nechápe mnoho nadmíru dobrých lidiček a se svými sny po originalitě tápe půl života v temnotách. Znával jsem umělce, kteří se chvástali, že nešli za žádným mistrem, že naopak za všecko vděčí svému vlastnímu géniu ti blázni. jakoby to vůbec šlo. A jako by se jim svět nevtíral na každém kroku a něco z nich přes jejich vlastní hloupost přece jen neudělal. A co je na nás vůbec dobrého, neli síla a sklon získávat si prostředky vnějšího světa a zapřáhat je do služeb svých vyšších cílů? smím snad promluvit i o sobě a skromně říci, jak to cítím. Je pravda, že jsem za svůj dlouhý život vykonal a dokázal všeli, s čím se mohu pochlubit. Co však jsem měl, mám-li mluvit poctivě, co bylo opravdu mé, neli schopnost a sklon vidět a slyšet, rozlišovat a volit, a to, co jsem viděl a slyšel, oživovat trochou ducha a s trochou obratnosti to tlumočit. Naprosto nevděčím za svá díla jenom své vlastní moudrosti, nejbrž tisícům věcí a osob mimo mne, které mi k ním poskytli materiál. Je to vlastně také všecko pošetilost, zda má někdo něco ze sebe, či zda to má od jiných, zda někdo působí přímo nebo prostřednictvím jiných. Hlavní je, aby člověk chtěl něco velkého a měl schopnost a vytrvalost to provést. Všecko ostatní je jedno. Všichni lidé vybavení jak duševně, tak fyzicky všemi přirozenými silami, patřívají z pravidla k nejskromnějším, kdežto všichni duševně nepovedení lidé patřívají mnohem spíše k těm domýšlivým. U lidí omezených a zatemněného ducha nacházíme ješitnost, u duševně jasných a vysoce nadaných se však nikdy nevyskytuje. U takových najdeme na nejvýš radostný pocit vlastní síly. Protože však je tato síla skutečná, je ten pocit vším jiným jen ne ješitností. Když je člověku 75 let, nemůže nepomyslit občas i na smrt. Mne ponechává ta myšlenka dočista klidným, neboť mám pevné přesvědčení, že náš duch je bytost povahy zcela nezničitelné, že působí od věčnosti do věčnosti. Je podoben slunci, které zachází jen našim pozemským očím. Ve skutečnosti však nezachází nikdy, nejbrž září nepřetržitě dál. Životní moudrost, tak se jmenuje kniha výroků Johana Wolfganga Goethe, které zaznamenal jeho žák a přítel Johann Peter Eckermann. A my jsme z ní dnes četli ve Vltavské etické knihovně. Z překladu Jarmely Jiroutkové připravil Václav Cibula a v režii je na Tůmy účinkoval Josef Somr.